diváci, vítejte u křtu knihy Krištofovy Vánoce. Krásná kniha od autora, kterého ji znáte, Jaroslava Kalouska. Ahoj, Jarto. Ahoj, dobrý večer. Tebe znají naše diváci taky jako moderátora. A tentokrát si moderoval tuhle krásnou knihu a nejenom moderoval, napsal, vymyslel a pozval k ní dva kmotry, kmotříčku Hanu a kmotra Josefa. Dobrý večer. To je jedno. Ano, tak je to krásné. No a já vám teda předám slovo, protože to je nádherně knížce, která je nejenom pro děti, pro dospělé i pro duchovní, tak abyste jí něco krásného popřáli. Protože jsem ten kmotr, tak to znamená, že čtu i mezi řádky, majstro, a vy tam skrýváte vždycky velká tajemství, která nenápadně do těch řádek dostáváte, že jo? No a to je vždycky o moudrosti, o radosti a o vtipu. No a vy tam dostáváte tu esenci mistrů, jo? Ale velice nenápadně a jemně, takže si vás nikdo nelekne, asi tak bych řekl, jo? Tak děkuju. Já bych této knížce chtěla popřát, ať s každým tím příběhem, který tam je vedený, tak ať může přijít přesně to, co je zatím. To, že někdy ty písmenka, které když to, ať ty děti čtou nebo ty rodiče, tak přece jenom tam se stupuje něco mnohem víc a já vlastně s každým tím příběhem jsem ten večer i prožívala toho mistra nebo ten příběh samotný. A myslím si, že i ty děti, které to budou číst, tak se můžou i naladit na to, co je vlastně zatím. A ten nějaký průvodce z toho příběhu, z té pohádky, je může provázet a také můžou procházet různými zkouškami, tak stejně jako Krištof. A posunout se vlastně dál, něco dál objevit, na něco přijít, aby byli zase radostnější, šťastnější. Já bych teda přečetla úryvek z knížky, který mě se moc líbil. Tak jako včera, i dnes rychle zavřel oči a čekal. Jenže žádný led, žádná hudba, jen ticho. Celý zklamaný se přestal těšit a zklamaně vypustil i tu poslední myšlenku na kouzelné bytosti. Nebylo nic a nebyl nikým a jen nekonečné ticho zdobilo noc. A z toho prázdna se najednou vynořilo slovo jsem. Kdo jsi, ty jsem? Včera víra, dnes moudrost, zítra láska. A proč se mi neukážeš, když jsi? Už jsem tu, ona moudrost nespěchá a zdobí jí trpělivost. Tak děkuju. Vybral jsi dobře. Mně se, maestro, líbí, jak tam ke všem dětem, jako skrz tu fantazii, vyjadřujete takový, nebo vyjevujete takový ochranný obal. Jako vy je tou knihou vlastně chráníte, vy je dáváte do takové bavlnky, jo, aby se nebáli. A to je hezký v dnešní době, jo, protože vy to vlastně děláte za rodiče. Kolikrát. Protože mnoho rodičů to neumí takhle udělat jako těm dětičkám, jako dát je taky do bavlnky, ve který můžou vyvíjet ten svůj potenciál. No? A ta kniha to dělá. Podle mě to umí. Ona bude kouzelná. Opravdu, jak o těch kouzlech mluvíte, tak ona je kouzelná. No ono v podstatě i ta první Krištofkovy anděle byla vlastně o tom ochraně toho dítěte, těmi bytostmi. A Krištofek lesní bytosti v podstatě také. No a tady bych řekl, už je to pro starší děti, ale můžou to číst i malé děti, můžou to číst i dospělí, protože ty zkoušky, které tady dělá ten chlapec, který se mění v mladíka těmi prodělanými zkouškami, tak ty vlastně dělá i dospělí a ti, kteří jsou na cestě, tak je musí absolvovat, aby dosáhli toho mistrovství v tomto životě. No a řekl bych, ještě tam je třetí rovina, a už to tady bylo zmíněné, ta ezoterická rovina, a to už nechám na čtenářích, aby si ji tam našli, objevili. Já bych poděkoval jak Alžbětě za cesty k sobě, jako
patrona téhle knížky a taky k motřičce a k motrovi, že byli tak laskaví, přišli a pokřtili tu knížku. Takže teď tedy bychom mohli přijít k vlastnímu aktu pokřtění. Haničko, máme na to speciální tekutinu, drahší jak šampaňské. Přesně tak, to je posvátná voda z mnohých posvátných míst, od mých přátel a různých lidiček. Je tam voda z Delf, z Jamajky, z Ibizy, z takových krásných posvátných. A vlastně voda nese informace, takže ať se tyto informace šíří všude tam, kam mají. Tak. Tak, maestro, cákněte si. Ano, majstro. Krásná kniha nechť nese informace dalších zvěstování a dalších pravd, které vy milujete. Na závěr bych rád všem divákům popřál, aby se jim kniha líbila a aby stejně jako ten chlapec, který bojuje za záchranu Vánoc proti zlu, aby i oni vyhráli, což prozrazuji, jak to dopadne, ale je to pohádka, takže dobře, a aby všichni měli krásné Vánoce.